Jsou to už týdny, nebo měsíce? Ztratil jsem pojem o čase. Už jsme spolu něco zažili. Co říkáš, kamaráde? Uvízli jsme tady spolu. Copak to moře nikdy neskončí? Zásoby došly. Taky blouzníš hlady, Pátku? Poslední zbytky. Zasloužím si víc. To já zachránil tebe. Navíc jsem člověk. Ty jsi pták. A kdyby na to přišlo, mohl bych tě sežrat. Díváš se, jako bys mi rozuměl. Nečum tak na mě. Mám hlad. Ještě, že mám ty zbylé. Ale kde jsou? Ty jsi to ukradl! Ty a ten tvůj nenasytný zobák! Táni! Pleč si po svých! Jen si leď. A už se nevracej. Ale ne. Co jsem to udělal? Zůstal jsem sám. Sám se zblázním. Ty jsi mě zachránil.